Takže čau lidi a vítám vás u nového videjka. Vím, že jsem rok nenatáčel, protože jsem vysmazal účet. A teďka po dlouhé době začínám natáčet na počítači. Tak a teďka si zahraju s mým kámošem Lukinem, mu říkám. A dneska si zahrajem Fortnite. No. A pokud lidi to mě vidíte poprvé, tak určitě dajte like a odběr, ať dosáhnu 1000 odběratelů. Protože... Ale pojďte milion odtepat, to by jsem nedal. Milion dal. To můžeš natáčet tváře po 10 rokov a už ale po 30 rokov, ale po 40 rokov. Já jsem třeba natáčel 2 roky a získal jsem 1000 odběrů. Tak? A za začátku to šlo velmi pomalé, protože jsem byl nový. A potom jsem vydal 2 smutné videa o nějaké velekočce a no... to mělo kamo třeba to nějak tak kolem nějak tak 400 odběrů. 400? Hej. Tak to mi pomohlo v mé kariéře. Já měl jsem i jednoho fanouška, který u mě, že on mě měl za nejlepšího youtubera, nějaký Boras prostě. Je to pol Alkan, alebo někdo. Počkej. Alebo toto. Já jsem viděl v chatu, ako tam to bylo Alkan potržítko. Fakt? Hej. Tak to potěží Alkan! Hej, ale nemluv prostě, jo? Jo, tak to potěží Alkan! Hej. Co ti to pa? Kamu to potěží Alkan?